Protože, vážení přátelé, milí občané, poddaní, balaši a i vy, obyčejní Češi, kteří máte rádi film a zejména pak ten mezinárodní filmový flámoval, flámoval Karlovy Vary. Slyšíte dobře, bude to přejmenované, tato akce bude přejmenovaná, protože můj kamarád Jirka Barťák, Bartoška, mě přemluvil, abych za něj ze zdravotních důvodů ze zdravotních důvodů převzal otěže a jmenoval mě, krále Valachů, novým prezidentem a ředitelem mezinárodního filmového flámovalu Karlovy Vary. A samozřejmě jsem se zároveň jmenoval tiskovým mluvčím, a také mlčíkem, také mlčíkem, ať se mým. A také jsem se jmenoval novým moderátorem flámovalu, Vary. Marek si stejně potřebuje odpočinut, on se potřebuje odpočinut před další řadou Stardance, samozřejmě. No za prvé, za druhé, na Marka nemáme. On je drahý. Marek je drahý. To no my jsme v dnešní době přišli na Eben. My jsme přišli na Eben, rozumíte? Takže vážení přátelé, já si nechám všechny funkce, ředitele, mluvčího, mlčíka a i konferenciéra, a to budu robit zadarmo, pač, pač já mám peněz dost, víme. Mě teď sponzoruje v naturálních jeden slavný pivovar, rozumíte, pivovar a mého syna. Tím jsem splnil sen, mít co pít. Přátelé, opravdu se vyplatí celý život se chovat jako bohem. Pane nemluvčí, na co se tedy můžeme ve Varech těšit? Už jste mluvil o přejmenování. Takže můžete se těšit, samozřejmě děvčit a můžete se těšit na ledacos. Vážení přátelé, samozřejmě naflámoval, můžete se těšit naflámovan. Já budu uvádět největší filmové premiéry, které kvůli mě budou začínat dopoledne, v 11, možná v 10, protože kdyby byly později ty premiéry, mohlo by se stát, že, že by začaly později. Že na ty premiéry chceme mít jasné oko a bystrou mysl. Já. Dále pak ten pořad Festivalové vteřiny, přátelé. Nepřijdete o váš oblíbený pořad Festivalové vteřiny, ovšem nahradí ho pořad Borkovi, Vyprošťováky. A tam budu právě brzo ráno, usnídaně, v pupu nebo v termále, vyspavínávat herce, režiséry, scénáristy. rozumíte. A nazvíme se, na které party byly, co vše vypili a hlavně co jim pomáhá přežít další ráno, další den. Mně třeba, přátelé, jeden panáček slivovičky. No, na můj ředitelský rozkaz dále potom rušíme legendární golf. Golf nebude, všem nahrazujeme zajímavější záležitostí pivní štafetou, o které je takový zájem, že bychom ji mohli pořádat celý rok. Vážení přátelé, jak říkám, konečně nazveme věci pravými jmény, tož začíná 57 mezinárodní filmový flámoval Karlovy Vary 2023. Tož donděte, přátelé, donděte. A na jaké zahraniční hvězdy se můžeme těšit? Samozřejmě tož ten Russell Crowe, Russell Crowe ten, ten, donde, ten donde, ten donde, to je dohodnuté, dokonce jako gladiátor donde, tož se mu sehnal od Berolsku pár lvů, ano, kteří ho na jeho velkolepém příjezdu doprovodí. Samozřejmě. Možná, že aj, aj do klece ho postaví, možná. S vémolou, Carlosem, Uvidíme. Uvidíme, přátelé, který lvy žerou první. Přátelé, samozřejmě bude aj Ivan McGregor, ten zase se přilítnout vesmírnou stíhačkou, kterou dopravodí všechny stíhačky na to. Ano, na to. Tak to bude taková show, že aj Putin zbledne závistí. Podle mě nikam uteče. A nějaká bezpečnostní opatření? Opatření. Děvčíce, opatření. Jaké pak opatření? My se opatříme. Zásoby máme. A díky mému kolegovi, prezidentu Pavlovi, jsou všichni rusánci ve varech monitorování. A budou mít každý na noze sledovací zařízení, tak tož není čeho se bát, že jo. Jaké pak, co pak? Přátelé, stanové městečka jsou připravené také, jsou připravené i pro emigranty z Ukrajiny či z Afriky a dostanou aj přednostné právo vidět naše filmy. Rozumíte? Aby zapomněli na to své trápení, viděli to trápení tvůrců našich snímků. Tož, A no možkajte, zvoní mobil. Tož to musím říct Ředitel, ne? Jsem prezident, to musím brát. Telefony. Haló? Nazdar, Barťák. Dobrý? Co? Jak to, že není dobrý? Jo, koukáš? Koukáš na diskovku na... Jaký on byl? Co? No, že to už já to dementuje, no. Jsem špatně rozuměl, no, dobré. Dobré, no, tak to je zna, no, tak... No, dobré. Dámy a pánové, Bohužel, právě jsem dostal zprávu, že došlo k určitým, jak si malinko nedorozumění. Jirka Barťák jak chrchle, tak jsem mu špatně rozuměl. Bohužel, plý nemám být ředitel na barech, ale ředit ten chlast na barech. To už nevadí, děcka. Nevadí. A i tak zapaříme, zapaříme. A tu změnu názvu stejně prosadím, dámy a pánové. Zapaříme. Nalijeme si čistého vína. Vidíme se na filmovém flámovalu ve Varech. Nazdar!